Cestry a bratři, chvála Kristu, zdravím vás ve velikonočním čase. Po trošku delší odmlce se opět setkáváme a dneska začínám pohledem zpátky na vaše reakce. Z jednoho mailu bych rád ocitoval aspoň kousek pro povzbuzení vlastní a pro povzbuzení vaše. Škola společenství svými tématy. Které otvírá, dává hluboký význam tomu, co i já prožívám. Bůh mi ukazuje, co je pro mě dobré, v čem mám na sobě zapracovat. Mám radost i z toho, že přes první nesnáze a pokušení nechat to být, začínám vidět první ovoce. Moc děkuji za tuto reakci a přeji i vám, aby se vám dařilo, abyste skrze tato videa více a hlouběji vstupovali právě do určitých témat, které jsou nedílnou součástí života vedoucího společenství. A taky vás pozbuzuji, abyste na můj soukromý mail posílali své reakce. Když se ohledneme zpátky za uplynulými dvěma tématy, dotkli jsme se odstupu moci, tématu, které, který nese takový trošku zvláštní název, ale to téma bylo moc důležité, a také o duchovní krádeži. Opět zajímavý název tématu. Dneska se dotkneme tématu, který nese název: Kdo dokáže procházet zármutkem, může dobře růst. A je to téma, které se dotýká snad každého člověka, a myslím si, že není mezi námi opravdu nikdo, kdo by ve svém životě neprožil něco náročného, těžkého. Třeba i loučení s blízkými osobami, a neprocházel tím jako jakýmsi duchovním bojem. Meklánk nám dneska nabízí opět pohled na Ježíše, a to ve chvíli, kdy Marie přišla tam, kde čekal Ježíš, padla mu k nohám a říkala: Pane, kdybys tu byl, můj bratr by nezemřel. A dobře víme, že jde o tu událost kdy se Ježíš dostává do rodiny Marty, Marie a Lazara a přichází tam v době, kdy Lazar už zemřel. Ta scéna otvírá celé tady to téma bolesti. Každý, kdo si bolesti někdy prošel, ví, jak se dostává do určitých pokušení a Meklang se nám snaží nějak pomoct Zorientovat se v těchto věcech tak, aby nám pomohly v růstu. Zármutek pramení ze ztráty. Každý, kdo někdy něco ztratil, a myslím teď něco vážně důležitého, a především třeba vztahy nebo blízké osoby, ví, o čem je řeč. Rozdílnost povah lidí způsobuje rozdílné reakce. Někdo se zkrátka ze ztrátou vyrovná velice rychle ale někoho zasáhne tak, že není schopen vlastně pokračovat v běžném normálním životě, v běžné činnosti. Ježíš nám dal příklad, jak prožívat zármutek, když čelil ztrátě svého blízkého přítele Lazara a to s hlubokým pohnutím. Možná si vybavujete to místo v písmu, kde je svatopiscem dána ta poznámka, že Ježíš zaplakal. Kolikrát jsem nad tímto místem přemýšlel, a zvlášť ještě jako mladší, když nad tím takhle člověk uvažuje, uvědomuje si jednu důležitou skutečnost. Ježíš přestože věděl, co udělá, věděl, že Lazar bude vzkříšen, vstupuje do této bolesti a dokonce pláče. Jeho emocionalita, kterou projevuje, se stává pro učedníky, a to nejenom pro ty, z doby Ježíšova pozemského života, ale i pro nás nesmírně inspirativní. Emocionálně zdraví vedoucí přijímají ztrátu jako součást přiblížení se Bohu. Zralí vedoucí se naučili, tak jako Ježíš, neignorovat ztrátu ve svých životech ani v životech těch, které vedou. Najít jakousi zdravou mes, aby se člověk bolesti nenechal úplně semlít, ale taky, aby ji na druhou stranu neignoroval jako cosi malého, nepodstatného. Ježíš je pro nás vzorem vyzrálého lidství a myslím si, že právě i pohled na tyto úseky Ježíšova života nám pomáhají docházet k vlastní zralosti a pomáhat k ní i ostatním. Cílem procesu, kdy procházíme zármutkem, není pochopit, proč došlo ke ztrátě ale uprostřední přijmout Boží potěšení. Abych pravdu řekl, tak tato věta mě v kapitole o bolesti nejvíce zasáhla. Nevždy můžeme pochopit, proč bolest přišla, ale vždy, vždycky bychom měli rozeznat, co Bůh skrze tuto bolest chce učinit, co chce v našem životě nějak posunout dopředu. Jak nás chce v určité situaci potěšit. Když člověk vstupuje do bolesti, většinou nemá myšlenky tímto způsobem uvažovat. A myslím si, že je důležité už dopředu se učit vnímat to, že skrze bolest Bůh chce v našem životě něco vykonat. Když to zakusíme na sobě, a když sami v bolesti vlastního srdce dokážeme rozpoznat Boží cesty, budeme snáze pomáhat i druhým. A myslím si, že někdy nás dokonce Bůh nechává vstoupit do utrpení právě proto, abychom byli schopni pomáhat ostatním. Čtyři nejčastější reakce na ztrátu, kterým by bylo dobré se vyhnout. Za prvé obvinovat ďábla. Za druhé hledat skrytý hřích. Za třetí a racionalizovat situaci a za čtvrté ignorovat ztrátu a předstírat, že se nic nestalo. Jsou to jakési čtyři krajnosti, kterým je dobré se vyhnout. Pokud jste někdy s někým řešili otázku utrpení, které si sám nezavinil, víte, že vám možná některé z těch čtyř nebo možná všechny čtyři reakce nějak přišly na mysl. Obvinování ďábla, takové to někdy až přes příliš zduchovnělé nahlížení skutečnosti bolesti, utrpení, zkoušky. Nebo ten židovský způsob, pohled na bolest, utrpení, jako důsledek skrytého hříchu. Častokrát to v Bibli vidíme a setkáváme se s tím nebo přílišná racionalizace, kdy se řeší jenom ta rovina, jak to bylo, jak to bude a jdeme dál. A ignorace té situace v té plnosti, hloubce, bolesti, jaká právě je. S přibývajícími léty říkáme Klank jsem se naučil věnovat pozornost svému srdci a projít zármutkem s Bohem a to upřímně. Každý, kdo jste vstoupili někdy do bolesti, víte, jak je upřímnost v těchto věcech nesmírně důležitá. Jak je důležité si nehrát jakési posvátné divadlo před Bohem nebo dokonce i před sebou samým a nepřipouštět si závažnost, bolestivost oné situace. Když o ztrátách prožitých v minulosti nejednáme s Bohem a ostatními, mohou negativně ovlivnit vztahy v přítomnosti. A ta souvislost je jasná, a myslím si, že o ní není potřeba dlouze mluvit. Nabídněme tedy čtyři kroky ke zdravému prožívání zármutku. Věnujte pozornost svému srdci a přiznejte si, když cítíte bolest, ztrátu, hněv a smutek. Nesnažte se uspěchat čas potřebný k uzdravení zármutku. Využijte jazyk žalmu k vyjádření svého zármutku. A za čtvrté, až nastane vhodný čas, dovolte tomu starému, aby dalo vzejít něčemu novému. Myslím si, že ty rady jsou nesmírně důležité a moc bych vám doporučoval se k nim vrátit. A jako jakýsi domácí úkol z této kapitoly, věnujte chvíli pozornost svému srdci. A možná zvláště tomu, když jste ve svém životě prožili něco opravdu těžkého, bolestivého. A zkuste se zeptat sami sebe, jestli ta bolest, kterou jste prožili, dala prostor vyrůst něčemu novému. A nebo jestli jste bolest v sobě tak utlumili, že zůstává sice zacelenou, ale přece jenom ranou, která je pořád uvnitř živá a ovlivňuje vaši současnost. Třicátá lekce z naší knihy Vést jako Ježíš nese téma loyalty. Další z témat, které jsme zřejmě ještě pořádně neotevřeli a patří určitě do vztahu mezi vedoucím a těmi, kteří jsou vedeni. Pro Ježíše byly loyalita a jednota absolutní požadavek. Loyalita je něco, co by mělo vedoucí očekávat. Bez ní není možný žádný opravdový vztah mezi vedoucím a následovníkem. McClank začíná pohledem na Jidáše a na jeho reakci, když jsou Ježíšovi pomazány nohy. A Jidáš říká, proč nebyl tento olej prodán za 300 denáru a ty dány chudým. A častěji v jeho životě a v jeho reakcích vidíme, jak není schopen lojality se svým mistrem a takové té ochoty vstupovat do jeho myšlení a do jeho reakcí. Často si jde po své vlastní ose a chce si dělat věci po svém. Lojalita je. Věcí, která se nejlépe rozvíjí tam, kde jsou si následovníci vědomi slabosti svého vedoucího. Možná vám to připadne zvláštní, ale lojalita neznamená absolutní oddanost a neznamená to zakrývat si oči a nevidět realitu života i realitu vedoucího, který má být vzorem, který má ukazovat směr. Právě i pohled na lidskou slabost a na slabost vedoucího dává příležitost k jakési autenticitě a k věrohodnosti, že přede mnou nestojí nějaký polobůh, ale člověk z masá kosti, který se pare taky se svými problémy, se svým životem, ale Bůh si ho k něčemu používá. Loajální následovníci neočekávají, že budou jejich vedoucí dokonalí. Následují je, protože respektují to a myslím, že nesmírně důležitý poznatek, co do jejich života vložil Boží duch. Když se podíváme na Ježíšovi učedníky, tak vidíme, jak mnohokrát i oni pochybují, jak mnoho z nich, a nejenom Jidáš, zradí, ale jsou uchváceni tím, kým Ježíš je a Petr to několikrát vyznává, že Ježíš je boží syn, že je pomazaný. V reakcích apoštolů častěji vidíme, že rozpoznávají v Ježíši někoho, kdo je obdařen mocí boží, něčím mimořádným. A dává jim to i přes jejich pochybnosti odvahu se znovu a znovu rozhodovat pro Ježíša a být s ním. Loajalita podle božích měřítek není bezmyšlenkovitým přilnutím. Nikdy nikdo nás nemůže donutit k tomu, abychom vypnuli svůj mozek, když jsme se stali součástí církve nebo nějakého společenství věřících. To, že jsme věřící, neznamená, že nemáme používat vlastní rozum, že nemáme být kritičtí. Ale máme být schopni vstupovat do těch věcí. Nejenom čistě lidsky, ale nahlížet je taky trošku z boží perspektivy. A prosit Boha, aby nám otevřel srdce pro skutečnosti, kterým třeba nějak nerozumíme. Lojalita mezi božím lidem není nekritická, ale plná moudrosti a rozsuzování. A někdy s respektem vyjadřuje nesouhlas. A můžu říct z vlastní zkušenosti a z předchozí hled z různých týmů, že mi vždycky bylo milejší, když někdo přišel s vlastním názorem, když já jsem to viděl tak, ale druhý to viděl zase jinak. A hledali jsme cestu, co je nejlepší udělat v danou chvíli. Ne vždycky to, co řekne vedoucí, je opravdu nejlepším řešením. A v tom je velký poklad společenství, když se na určité skutečnosti můžeme podívat z nejrůznějších úhlů pohledu, a kvůli dobru oné věci, třeba naplnění boží vůle, v té či oné oblasti hledat tu nejlepší cestu. Jedním ze způsobů je vytváření atmosféry otevřenosti, která povzbuzuje k dialogu, diskuzi, vítá upřímnou zpětnou vazbu. Čím méně jsou zdravé a otevřené vztahy, tím méně se taky dává prostor jakési spontanejtě ve vyjadřování odvaze vyjádřit třeba i nesouhlas. Vedoucí by měl mít možnost poléhat na věrnost svých spolupracovníků. Bez ní dochází k rozdělení a vzpouře. Ale není to ta oddanost do krajnosti, kdy člověk, který je vedený, je vlastně zbaven vlastního rozhodnutí anebo možnosti se nějak vyjádřit. Poté, co je nelojální člověk na své jednání upozorněn a není ochoten činit pokání, říkáme klank, měl by být z týmu vyloučen. Musím říct, že tato věta se mnou zatřásla, když jsem o těchto věcech četl a přemýšlel. Protože dost často si zvykáme žít v takových jakýchsi polovstazích i co se týká našich společenství, kdy souhlasím a nesouhlasím, když žiju jak, jaksi na půl svůj život, své nasazení, ale abych pravdu řekl, málo kdy, a myslím si, že jsem to udělal jenom dvakrát v životě, že by člověk řekl druhému, to, co teď prožíváš, jak se stavíš k určité věci, je absolutně neslučitelné s tím, abys v tomto společenství byl nebo abys této práci pokračoval. A každý, kdo jste někdy dávali takovou zpětnou vazbu druhým lidem v nějaké komplikované situaci, víte, jak je to náročné ale na druhou stranu, jak je to taky ozdravné a jak se někdy člověk opravdu musí postavit i do role jakéhosi soudce, který řekne, tato věc je špatná, tato věc ne, neslouží společnému dobru. Ještě jedno téma, které s lojalitou souvisí, bych rád otevřel, a to je slovo závazek. Lojalita a závazek jsou dvě různé věci. Závazek souvisí s věrností v plnění svých povinností, zatímco lojalita souvisí s láskou. Závazek souvisí s tím, co prezentujeme na venek, lojalita s důvěrou. Myslím si, že i toto je zajímavé téma k přemýšlení. Nejčasto dokážeme být absol absolutně lojální a absolutně přijímat toho, kdo nás doprovází. Ale zároveň je dobré si uvědomit, že jsme přijali třeba určitý závazek, který je potřeba naplnit. Když se tyto dvě skutečnosti potkají a obě dvě se rozvíjejí, člověk dostává opravdu takovou ohromnou sílu a jeho život a jeho jednání se stává silným svědectvím. Myslím si, že něco podobného čteme v, teď v liturgických čteních. Když nahlížíme skrze skutky apoštolů do života prvotní církve, kdy lidé přijímají jakési závazky, když vstupují do společenství věřících v Ježíše, ale zároveň je tam i ta lojalita vůči vedoucím, vůči apoštolům. A tyto dvě skutečnosti, když jsou sladěné, jsou velice silnou motivací aby lidé přicházeli a vstupovali do stejného společenství. A na závěr pět lekcí týkajících se lojality. Za prvé, lojalita se v našich srdcích nejlépe rozvíjí tehdy, je věnována spíše jednotlivcům než situacím. Ne, lojalita ohrožuje pojitko důvěry s vedoucím, kterého nad námi ustanovil Bůh ne loajalita vůči nějaké osobě zavírá naše srdce, abychom od ní mohli přijmout učení, napomenutí nebo osobní vhled. Falešná loajalita je založena na potřebě uznání od našich vedoucích spíše než na hledání pochvaly od Boha. A za páté, odměna za loajalitu zahrnuje následující. A tady bych rád, kdybyste se opravdu zaposlouchali. Odměna za lojalitu zahrnuje. Těšíme se zvrchovaté míry božího požehnání. Je výsadou a potěšením vést věrné lidi. Loajalita přečká i období zkoušek ve vztazích i službě. Bůh odměňuje loajalitu tím, že přidává lidi, kteří budou ve službě pokračovat po nás a taky lojalita zvyšuje efektivitu. Téma lojality je opravdu velice náročné, možná by si zasloužilo samostatné nahrávání, samostatné přemýšlení o těchto skutečnostech, ale spojil jsem ho i s tou předchozí lekcí, doufám, že to zvládnete. Domácí úkol z této kapitoly kteří duchovní vedoucí si získali vaši loajalitu? A proč? Zkuste se opět ohlédnout a podívat se právě za těmi, kteří ovlivnili váš život. Může to být taky velká inspirace i pro vás a pro váš vztah jako vedoucího k těm, které vám Bůh svěřil. Přeji vám všem krásné dny, požehnání od skříšeného pána, který přináší radost do skutečnosti našeho života, ať už jsou jakékoliv, a vyprošuji každému z vás a vaším společenstvím Boží požehnání. Ať vám žehná a naplňuje vás Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. Amen. S Pánem Bohem a ať se vám daří.